Ani další dvě jednání v posledních 24 hodinách nepřinesla žádný posun v tom, kdo vytvoří povolební koalici v hlavním městě a bude Praze v následujícím období vládnout. Zatím stále i 3 týdny od komunálních voleb nehybné vyjednávací pozice vedou pražské politiky k tomu, že musí souběžně se věnovat i tématům a věcem ryze praktickým, které jsou pro Prahu a Pražany urgentní a bude se o nich rozhodovat na ustavujícím zasedání zastupitelstva v listopadu. Bez ohledu na to, jestli do té doby už bude nová magistrátní koalice hotová, nebo ne. Jedna schůzka večer, druhá ráno. Ani po jedné není jasněji v tom, kdo v příštích 4 letech povede Prahu. Rýsují se ale oblasti, na které by se zastupitelé chtěli zaměřit. Hledáme schodu, aby prostě se posunuly ty palčivé témata, které tady jsou, a to jsou energetika, školství, bydlení. Jsme se shodovali v tom, že jsou témata, která jsou opravdu bezodkladná a je potřeba je řešit bez ohledu na to, jestli bude pražská koalice nebo nebude, jako je právě to střední školství. Za nereálný naopak považují Piráti návrh hnutí ANO na zavedení plošného ročního MHD zdarma. Připouštějí ale cílenou úlevu nejohroženějším skupinám. Ve schůzkách pokračuje i vítěz voleb v Praze koalice Spolu. Naposledy včera jednali s hnutím ANO. To zásadní, na čem jsme se dohodli, je požadavek na to, aby primátor a rada se zdrželi všech rozhodnutí a kroků, které by znamenaly nějaké zásadní zásahy do hospodaření, do financí. Koalice Spolu a hnutí ANO se shodují také na potřebě dostavět vnější a také vnitřní městský okruh, který by měl na ten současný navazovat v těchto místech. K tomu je ale zapotřebí spolufinancování ze strany státu. I kvůli tomu Bohuslav Svoboda preferuje koalici, která bude kopírovat tu vládní. My to respektujeme, tak jak to říkáme od začátku. Na straně druhé jednáme, protože jsme skončili druzí na pásce a nechceme jenom pasivně sedět. Uskupení Spolu by chtělo sestavit pražskou koalici do prvního zastupitelstva. To by se mělo sejít začátkem listopadu a o nové radě hlasovat. Do té doby, než ji zvolí, bude vládnout ta současná. Kristýna Kolovrátková, Česká televize.